dalšího novoročního videa. Tentokrát jsem vám chtěla udělat video, který se týká takových předsevzetí. Nový rok je tady a je tady spousta lidí, kteří si dávají novoroční předsevzetí. Někteří se ho i drží, někteří ho udrží, ale já jsem vám chtěla říct takový můj pohled na to, jak to mám já, co tenhle rok plánuju, co bych si přála, a já tomu nechci říkat úplně předsevzetí, protože slovo předsevzetí ve mně vyvolává trošku takový dojem, jako prvního začnu, třetího skončím, a takhle to já rozhodně nechci, ani jsem to nikdy tak nedělala. Spíš bych to řekla takový jako cíle nebo plány pro rok 2018. A také se s váma chci podělit o to, co mi pomáhá těch cílů dosáhnout. Podobně jsem si stanovovala i minulý rok, akorát jsem si nedělala takovou tabuli jako dneska. Dneska to bude taková tabule snů, tabule cílů, spíš bych řekla cílů, protože snů je takový pro mě, ve mně vyvolává takový pocit, jakože to je někdy, doufejme, nikdy nemá to žádný konkrétní datum, žádný konkrétní deadline. A to je to, o co bych se s váma chtěla v tomhle videu podělit, takže jdeme rovnou na to. Přiznávám se, že tohle video točím už podruhý. Točila jsem ho včera, jenomže když jsem to neskontrolovala, jsem prostě hloupá. Hodila jsem to rovnou počítače s tím, že to budu rovnou stříhat, protože jsem se stříhala už předešlý video, což byla tato šestka. Chtěla jsem stříhat rovnou tohleto a když jsem to otevřela, říkám, no tak to je katastrofa. Totálně přesvícený obličej, to černý pozadí vzadu, moc blízko světla jsem seděla, bylo to prostě celý špatně. Doufám, že takhle to bude lepší a já prostě nemůžu vypustit video, ze kterého bych byla sama nešťastná. Potřebuju z toho mít dobrý pocit, že jsem potom udělala maximum, aby to video bylo co nejlepší, aby ta kvalita byla co nejlepší. Přece jenom s tím pozadím se ještě pořád tak nějak trošku zžívám. Ještě to úplně nemám všechno vychytaný. Už to říká spousta lidí, že prostě když jsou samouci, tak se na všechno přichází postupně sami. Trošku to trvá, než si prostě osvědčíte všechno to, kde, co je vhodný, co ne, jaký světlo, jak nastavit foťák. A tohle to všechno pro mě je to pořád trošku španělská vesnice. Prosím, mějte srpení. Já jsem se pro rok 2018 rozhodla udělat si tabuli takových cílů, vizí, jak jinak bych to řekla, kterou jsem si přilepila přímo před postel, nebo respektive nad postel, takže když ležím, tak koukám přímo takhle na ní. A to je pro vás takový malý tip, dejte si ji někam, kde na ní uvidíte denně, kde na ní uvidíte, když jdete nejlíp, když jdete spát, když se ráno probouzíte, vždycky, když prostě vstanete a je to první věc, co uvidíte, to bude nejlepší místo, který můžete zvolit. Podobnou tabuli jsem si chtěla udělat už minulý rok, ale chtěla jsem takovou dřevinu, který napíchám špendlíky a normálně to tam nasadím všechno. A pak jsem pořídila na internetu tady tu, což je vlastně taková tabule, kterou si přilepíte, lepí to často rodiče pro děti, aby na to mohli kreslit křídou a nepokreslili nábytek nebo kuchyň nebo do takových různých míst si to lepí. Normálně to zase strhnete, když to špatně lepíte. Ani nechtějte vědět, jak dlouho jsem to lepila, bylo to hrozný, furt to bylo křivě, takže prosím vás, pro vás rada, když to budete lepit, načrtněte si, kde máte tak nějak ty místa, ty rohy, kde by měly být, ať nejste jako já, protože já jsem to opravdu lepila strašně dlouho jsem to přelepovala. Nebylo to horší než ta moje tapeta New Yorku, kterou znáte určitě z předešlých videí, ta bylo strašně, bylo z 8 dílů, tady to byl jako jeden proužek a i tak by to dalo pěkně zabrat, takže rozhodně si to načrtněte, nebuďte jako já. Co se týče jako jich mých pár, já bych řekla, no předsevzetí, no prostě takových věcí, které bych se chtěla držet denně, není to jako nějaký konkrétní cíl někam jet, něco vidět, někoho vidět. Je to prostě takové věci, kterých se držím sama doteď, ale které bych se chtěla držet i dál, chtěla bych u nich normálně vydržet. Takové věci jako jíst zdravě, začít jíst zdravě, takový to klasický novoroční předsevzetí. To logicky, kdo mě znáte, já si prostě nedám, protože to dělám denně, nemám s tím problém, mám to ráda, miluju svůj životní styl. Vím, co mi vyhovuje, vím, že kvalitní jídlo je pro mě prostě to nejlepší pro regeneraci, pro růst, pro fungování, že se po něm celým tým nejlíp, nemám s tím problém vůbec, takže tady to nejsou moje cíle pro rok 2018. Mám ale takový tři malý body, kterých se chci v tomhle roce držet denně. První z nich možná tak zní zvláštně, ale stavět zdraví vždycky na první místo. Myslím si, že vaše zdraví je to nejdůležitější, rozhodně to nechci zanedbávat, jako třeba jsem to občas dělala doteď, že jsem třeba nespala, nebo posledních pár měsíců zpátky mi to přišlo, že to trošku tak jako neflákám, ale hold někdy ten spánek, ten přemrštěný trénink, nebo občas jsem hnala věci do extrému, když to nebylo potřeba a neposlouchala jsem svoje tělo, což není správně, takže tohle bych se rozhodně chtěla držet v roce 2018, každý den vždycky si stavět to zdraví na první místo, cítit se dobře, samozřejmě i vypadá dobře, ale prostě mít to zdraví jako prioritu. Další takovou mojí prioritou v roce 2018 budou, to je spíš pro vás, budou dvě videa týdně, a to v pondělí a ve čtvrtek. Ano.
Řekla jsem to, už jsem to řekla, takže teďka se toho musím držet. Už jste si tam mohli všimnout, že teďka v pondělí tak byla top 6, teďka je čtvrtek, je tady to video, takže v pondělí až čtvrtek bych to chtěla také udržet. Kdyby se mi podařilo ještě třetí video tam někde vyspat, budu moc ráda, ale uvidíme všechno, to pondělí až čtvrtek vám slibuju, rozhodně z toho chci držet. Je to pro mě takový ideální rozestup mezi tím, myslím si, že by to mohlo fungovat, hopefully. No a ta třetí věc je každý den si číst knížku. Nemyslím teďka knížku někde ve čtečce nebo článek v počítači, protože to je to, na čem jsem hodně stavila. Články v počítači, výzkumy v počítači, podcasty v uší, které to jsou pro mě opravdu hodný na cesty. A takhle, když jsem doma, tak prostě si chci otevřít, fyzicky otevřít tu knížku, cítit tu knížku, otáčet ty stránky. Prostě tohle je něco, u čeho bych hrozně chtěla vydržet. Aspoň třeba hodinku před spaním nebo hodinku po probuzení. Prostě neletět hned na sociální sítě a nerolovat hned. Přiznejme si, dělá to 99% z nás, že vždycky vstanete a začnete rolovat sociálníma sítěma. Já to dělám taky. Proto bych tohle chtěla trochu změnit, trochu upravit. Teďka už konečně míříme na naší tabuli vizí, tabuli plánu na rok 2018, takže jdeme rovnou na ní. Ještě na začátek řeknu, že tady tou tabulí, tady tím uspořádáním jsem se inspirovala od svojí oblíbený youtuberky Amber Show. A stejně jako ona, tak i já si chci doprostřed umístit nějaký quote, nějaký citát, který má hlubší význam, který se mi hodí do toho, který když si vždycky každý to ráno přečtu, tak mě prostě nakopne a každý ten večer, když jdu spát, tak mě tak jako upokojí, já nevím, jak jinak vám to vysvětlit. Něco, najděte si něco, co vám je blízký srdci a což vždycky, když se na to podíváte, vyvolá podobné pocity. První věc, kterou já se na svojí tabuli určitě umístím, je cíl pro ten rok. Víc cestovat, podívat se na víc míst, objevit toho víc, ať už to jsou sousedi jako Německo, Francie, tak i třeba někam letět, podívat se někam jinam. Častokrát jsem si ušetřila třeba nějakou určitou částku peněz a pak jsem to chtěla investovat do materiální věci, tak jsem to do ní investovala, ale prostě ve finále si pak řeknete, ježiš, já bych mohla jít tamhle, nebo bych za to mohla jít tamhle. A ve finále ty zážitky, to je prostě něco absolutně jiného než materiální věci. Já myslím si, že by nebylo vůbec na škodu to obměnit a chci opravdu vidět víc míst. Druhá pro mě dost podstatná věc, podívat se v létě 2018 do New Yorku. Moji tapetu v pokoji New Yorku znáte, ale prostě ten New York je pro mě cíl už hrozných let. Tenhle rok mám pocit, že ideální možnost pro mě je to ho navštívit, našetřit si ty peníze na tu letenku a prostě opravdu se zbalit a do toho New Yorku vyjet, vidět to všechno naživo a strašně dlouho si tohle přeju. Tenhle rok si to opravdu splním. Další věcí je potkat alespoň pár lidí z těch lidí, co sleduju, a vy víte, že já většinou sleduju zahraniční youtubery, zahraniční blogery, zahraniční fitnessky. Stejně chci víc cestovat, tak to chci rovnou spojit s tímhle a s těma lidma se jednoduše potkat, vidět, jaký jsou naživo, jak se chovají, jak vypadají, popovídat se s nimi, aby to pro mě naprosto úžasný zážitek. Nemyslím, že se mi to podaří se všema, ale aspoň s pár z nich se opravdu chci vidět tenhle rok. Další věcí, které bych ráda dosáhla v tomhle roce, je udělat nějakou vlastní řadu. Nejspíš oblečení nebo něčeho spojeného s fitness ve spolupráci s určitým brandem. Udělat si svoji vlastní řadu, která ponese moje jméno, kterou si i vy budete moct nějakým způsobem zakoupit. Nějaký takovou určitou konkrétní vizi mám, nechci to moc rozpitvávat, uvidíme všechno, co nám čas a možnosti přinesou, ale tohle bych si opravdu přála. A další z takových cílů je pro mě můj vlastní web, takže dokud to nemáte napsaný, dokud to pořádně nevidíte všechno před sebou, nebudete mít větší motivaci to splnit. Jednou z předposledních věcí je sepsat vlastní e-book. Dát dohromady tak nějak všechny informace, které mám, všechny informace, které jsem za ty roky nastřádala, všechno to, co si zapisuju do těch notýsků, tak prostě to z toho vytáhnout a dát dohromady jeden smysluplný e-book. Nechci to, aby to byl e-book, který budu mít prostě za pár týdnů hotový, chci se jim dát opravdu záležet, takže x měsíců, možná i celý ten rok, aby to nebylo něco jenom, co si nějak postahujete na internetu, ale abyste z toho měli opravdu užitek a opravdu vám to do života něco přineslo. Všechny ty informace postrádat celý dohromady a předat vám je, to by bylo super. No a poslední věc, možná pro někoho stupidní, nebo tak nějak, jako to přece není cíl, nebo někdo si může ťukat na hlavu, ale věřte mi, že pro nás,
kdo tímhle žijeme a kdo se snažíme v tom neustále nějak zlepšovat, ať je to Instagram, sociální sítě, YouTube, cokoliv, tak pro nás tady ty věci mají trošku hlubší význam a tenhle rok bych strašně ráda chtěla dosáhnout 10 000 sledujících na YouTube. Není to moc, vůbec ne. Věděla jsem zahraniční youtuberky, kteří si dávali cíle zvednout svoji sledovanost o 2 000 000 sledujících. Jenom, že musíte to brát tak, že ten YouTube je tady v České republice na trošku jiný úrovni, i co se týče sledování a co se týče jako popularity, než je třeba v Americe, nehledě na počet lidí a tady ty ostatní faktory. Takže 10 000, myslím, že by pro mě bylo takový pěkný čísílko do toho konce roku 2018. Poslovit víc z vás, být v kontaktu s víc s váma. S víc s váma? Já myslím. Anyway, chápete, doufám. Tak to by bylo pro tohle video všechno. Já doufám, že se vám moje tabule vizí, tabule cílu pro rok 2018 líbila, že něco takového uděláte taky. Není opravdu nic lepšího, než to vidět takhle před sebou a mít to neustále na očích. To vás prostě, to vám vlije krev do žil, věřte mi. Pamatuju si, minulý rok pro mě jeden z cílů byl přestěhovat se do Prahy a mít vlastní byt v Praze. Voilà. Hrozně mě mrzí, že jsem v té době to natáčení nebrala ještě tak úplně jako vážně. Veřejně nic takového neřekla, hrozně mě to mrzí, tak proto vám to říkám tenhle rok. A na konci roku, nebo na začátku příštího roku, roku 2019, to je hrozný, tak si to celý můžeme projet, zrekapitulovat. A já už se na to strašně moc těším. Je poslední věc, o co bych vás chtěla poprosit, napište mi dolů do komentářů, jaký jsou vaše cíle, co vy jste si stanovili pro rok 2018, čeho byste chtěli dosáhnout, třeba kam byste se chtěli podívat, jestli byste chtěli někoho potkat nebo něco ve vašem životě, ve vašem životě zlepšit. Napište mi to dolů, můžeme se o tom pobavit. Třeba zjistíte, že vás je víc, který máte podobné cíle, podobné sny. A o tom to celý prostě je tahle komunita. Nejsme v tom sami, jsme v tom všichni spolu. Jo, mějte se krásně, já vám strašně moc děkuju za sledování, uvidíme se u příštího videa, zatím, ahoj.